Dámy a pánové, vážení přátelé tance, všichni máme za sebou těžký rok a více než kdy jindy se ukazuje, jak důležité je zdraví, rodina, ale i vzájemné setkávání. Na počátku roku jsme byli všichni překvapeni tím, co přišlo. Poté jsme se na pár měsíců mohli alespoň částečně vrátit k naší činnosti a nyní se opět nacházíme v měsících plných restrikcí, kterými je celý náš obor velmi postižen. Jménem našeho svazu jsme na jaře i během podzimních měsíců opakovaně vyzývali české instituce ke zmírnění naprosto devastujících efektů vládních nařízení na taneční kurzy. V některých případech jsme se dočkali vyhýbavé odpovědi, v mnohých však vůbec žádné. V této aktivitě však nepolevujeme. A poslední notu jsme odeslali v minulém týdnu. Vzhledem k výhledům na omezení, která velmi pravděpodobně postihnou ještě celou jarní sezónu, jsme připraveni bojovat o uznání tanečních kurzů za kulturně přínosnou aktivitu, která by měla mít právo na kompenzace v dnešní nelehké době, stejně jako ostatní odškodňované obory podnikání. Radost mi činí to, že mnozí členové svazu nepolevují ve své pracovní aktivitě a přestože se nemohou realizovat ve své tradiční roli na poli tanečních kurzů a tanečních lekcí, využívají svůj čas pro rozvoj našeho svazu. Již teď vám mohu prozradit, že se nám podařilo splnit mnohé z úkolů, které nám členské schůze uložila. Naplno jsme se dali do budování sportovní složky, zaregistrovali jsme Svaz učitelů tance jako sportovní organizaci, sjednali jsme dohodu o přistoupení do Sdružení sportovních svazů České republiky, která zastřešuje více než 600 000 sportovců v České republice. Toto spojení přinese pro všechny naše členy mnohé výhody, které věřím budeme moci brzy naplno využívat. Mimo jiné se jedná o to, že na všechny sportovní aktivity, jako jsou taneční tréninky, soustředění a soutěže, bude zajištěno rámcové krytí pro platby OSA a všichni sportovci budou také pojištěni. Sdružení nabízí také pomoc při medializaci našich aktivit s výhledem do televizního přenosu. Během podzimu jsme vypracovali a podali za náš svaz několik zajímavých žádostí o podporu projektů, zaměřených na rekreační, ale i na výkonnostní sport. Dále projekt na podporu činnosti svazu. Díky nim bychom měli mít možnost vám poskytovat s větší frekvencí a ve větším rozsahu pomoc při vaší práci, ať už při řešení problémů komunikace se státem, při organizaci soutěží, podání žádostí o grant, ale i mnohé další. Těší mě, že na schůzkách ohledně rozvoje dalších dílčích oblastí svazového tance, které probíhaly v průběhu celého podzimu, jsem potkával tváře známé, ale také tváře nové, které se do rozvoje našeho svazu přidávají. S potěšením přivítáme všechny, kteří budou mít zájem se zapojit. A proto vytváříme novou webovou stránku, která bude otevřena široké veřejnosti a bude sloužit jako průvodce ve světě tance. Propojí stávající, ale i nové aktivity našeho svazu a představí je jak odborné, tak i laické veřejnosti. Myslím, že společně s vámi si všichni přejeme, aby následující rok byl v mnohem pozitivnější a mohli jsme se vrátit k naší práci. A opět bylo možné organizovat taneční soutěže a hlavně, abychom mohli naplno realizovat to, co nyní tak pilně připravujeme. No a na závěr mi dovolte vám popřát krásné svátky vánoční, hodně zdraví v novém i novém roce a brzké setkání na tanečním parketu.